Já vás vítám u Motoquery a mám tady hosta Pepu Kulhavýho, dvojnásobný mistr republiky v motocrossu. Endurocross to byl v Německu. Cross country mistr Německa a několikanásobný mistr republiky v juniorech v České republice, ale i na Slovensku. Pohár národů a strašně moc věcí. Teďka jsem to tak vyvalil, že na co jsem zapomněl. Prostě mě nevzali, když mě mohli vzít, já jsem měl obojí občanství, nebo stále mám, české a slovenské, a mohl jsem reprezentovat vždycky oba dva státy. Ale z nějakých důvodů mě nikdy za celou moji kariéru do českého národního týmu nevzali, i když jsem třeba v tom daném roce byl nejlepší v té své kategorii, tak vzali někoho jiného. Tak jsem reprezentoval Slovensko v té době. To je paradox. Přezouvat gumy jsem se učil až na samotném sklonku kariéry. Jsem se naučil přezouvat gumy a za měsíc jsem skončil kariéru. To už jsem nezávodil, to už je po kariéře. Ta fotka je z poháru národů v Americe, kde jsme se byli tady s mýma blízkýma kamarádama podívat. A já jsem si to říkal, že to, podle toho nebe bych si myslel, že to je Amerika. To je napadlo v Americe a s náma vlastně vlevo ten člověk je Glenn Coldenhoff. Já jsem dlouhá léta dostával tady od českého dovozce Formy Bota. Aha. Formy Bota, takže boty forma. Boty forma. Míčekové mi rozumí. A jí jsem točil, to je taková docela sranda, až se budete někdy nudit na YouTube, tak si dejte Josef Kulhavý, boty forma a naskočí vám krásná reklama, asi 2minutové video a já tam mluvím o botách, takový jako Horst Fuchs. Hrozně líbí, já jsem byl rád za to, že jsem něco dostal a měl jsem v čem jezdit. Dneska, když to vidím, kluci, když třeba mají něco dostat, tak si ještě vymýšlejí. Hrozně jako, a musí to být nový, aktuální model a takovéhle barvy a prostě velké. No a už po půl roce se otevřely pak hranice v tom 89. a otec zajel do Vídně, dovezl mi malou Malaguti 50, Malaguti Grizzly se jmenoval ten model, a to už byl parádní stroj. To na ty doby bylo krásně. A vlastně na tom automatu jsem vydržel chvilku, možná půl roku, pár měsíců a už hned jsme koupili Kawasaki 65 s řazením. To už byla raketa. Mezi patrama tam byly různě nástěnky a na té jedné nástěnce bylo napsané, čím budeš. A tam ty profese různě pracovní. A já vždycky, když jsem to viděl, každý den jsem si řekl, budu motokrosařem. Nic jiného za těch, kolik jsem chodil na zakladku, 9 let, že jo? Takže za těch 9 let mě nenapadlo nic jiného, prostě, že bych měl být něčím jiným. Obdivuji svého otce za to kolik času mi věnoval, když jsem byl mladý, protože když si to vezmeš od mých 4 let do mých 18, než jsem dostal řidičák, si mi musel věnovat 3krát týdně tréninky do toho závody. Takže on mě vyzvedl po škole, jeli jsme na trénink, musel mi nachystat motorky, přijeli jsme z tréninku, o všechno se staral. Dneska já mám kluka, co hraje fotbal, dcerka hraje volejbal, a to ani nevím, že šli na trénink. Když tam dojdou sami, nebo je tam hodím, co tam na tréninku a přejdu domů. A nevím, kde bych našel ten čas se jim věnovat, tak jak se mi věnoval ten otec. Moc ní jízdou, protože mám fotku, kde jsem 2. nebo 3. zatačce po startu, asi na 20. místě, kde to tam vidět. A já jsem tu jízdu vyhrál, myslím, s 30 vteřinovým náskokem. Jsem všechny popředjížděl a lidi, co tam vidím před sebou, tak ode mě dostali kolo. Myslím, že 10. dostal kolo. Prostě ta jízda se mi podařila úplně neuvěřitelně. Druhou jízdu jsem dojel 4. a celkově mi to vyšlo na 1. místo. No a se mnou na stupních vítězů stál Steven Frossard a Jeremy van Horebeck. 2 závodníci, kteří potom jezdili na bednu v mistrovství světa pár let. Občas se vozím na motorce na silniční a radši s mojí manželkou za zády. A jezdíme, teď byli jsme 3 roky zpátky s mojí ženou a s mým kamarádem Martinem Rigem a s jeho ženou jsme byli v Portugalsku. Přiletěli jsme do Portugalska, do Porta, půjčili jsme si tam bavoráky. Přesně. Já mám manželku jako omezovač. Já teda jsem čistokrevný krosař, bahňák. A k silnici jsem přičuchnul až potom při mojí aktuální práci, kde vlastně prodáváme velkoobchodně díly na motorky, oblečení. A to je to ACI. Nechtěl jsem jmenovat, ale tady. A já jsem
vlastně motorku měl vždycky jenom jako pracovní nástroj pro mě. Tak jak má hokejista hokejku, tak já jsem měl motorku. Nikdy jsem nechápal, jak někdo může jezdit na motorce o víkendu se jít projet jen tak někde, já nevím, na kávičku a nechápal jsem to. Až pak teda jsem začal pracovat a dostal jsem se do kontaktu s těmi různými motorkáři. No a pořídil jsem si svoji první motorku. Musím říct pořídil. Tyjo, mi to 200 metrů před tunelem, se to zastavilo, že? Motorka. Takže já říkám, tak teď vyřadím neutrál a zkusím to bylo trošku z kopce, zkusím ten 500-metrový tunel jako projet, že? Na neutrál. Říkám, za ním už pak je sjezd. A říkám, ne, tak jsem zabrzdil rychle. No, tak jsem zajel za ty svodidla a teď všude ploty, že? Tam si někde ve Vínicích, nikde nic. Takže žena tam počkala, já jsem přeskočil plot, no a chodil jsem tam po Vínicích a hledal nějakou chatku, kde by mi kdo dal kapku benzínu. Bude to bezoperačně, bude to trvat 3-4 měsíce, než se vrátíš na motorku. Nebo uděláme operaci, za měsíc jezdíš. Takže prostě v tu chvíli mi nic nenapadlo, operace a jedem. Bylo toho, kolikrát jsem zažil, že jsme modelovali třeba, jsem přišel do nemocnice z řídítky a upravovala se sádra přímo na řídítka. A teď mi to tělo dává sežrát, bolí mě občas tyhle zranění, nedolečené zranění. Nepodcenit, tak velice důležitá vlastně věc je funkční prádlo, které tohle jezdci na motorkách, na těch silničích podle mě hrozně podceňují. Protože koupí si drahou bundu za 10, 15, 20 tisíc, pak se někde vyslečou a vidíte pod tím tu spocenou mikinu nebo to bavlněné triko, je to humáč prostě. Ale tou první vrstvou absolutně zabijou funkčnost té bundy v Praze, takže chodí do práce nejdřív na 9, na 10 hodin, že tady se prostě v Praze se... Pražský cajzly prostě. V Praze se dříve nezačíná pracovat, že? No tak já jsem přijel první den do práce, mi řekli na 8, jak jsem byl na 8. No a pak jsem ještě vždycky x dní se vyptával mého tehdy šéfa, a na kolik mám přijít teda? A čekal jsem, kdy mi řekne na tu 9. 10. hodinu. A vždycky prostě řekl na 8. jsem nechával, jsem v Praze. Bylo to hrozně těžké na palici pro mě, že najednou jsem celý život, prostě přes 20 let jezdil jenom po závodech, po trénincích, nevěnoval jsem se jenom ježdění, jenom přípravě, nějaké fyzické přípravě a tak. A najednou se začení, jak to řeknu, mezi normální lidi. Do pracovního procesu. Do toho pracovního procesu. Tak myslím si, že až třeba tak 5 let zpátky, po 5 letech v práci, mám čistou hlavu a cítím se jako, že pracující člověk. Takže jak si všichni mysleli a i kolem mě říkali, to budeš mít jednoduché, že všichni budou znát, ten obchod ti bude sám, tak to vůbec pravda nebyla. Lidi mě neznali. Potom samozřejmě můžu říct, že teď jsem si udělal vztah s zákazníkama skvělý a že vlastně za některý můžu považovat za dobré kamarády. Motocross, enduro a country cross. Tady motocross je takový sprint. Hodně jezdíš na malém kolečku, 2kilometrovém okruhu, které trvá to kolo vždycky kolem 2 minut, to je takhle udělané. No a řešíš každý centimetr na trati, každou změnu koleje, najíždění do zatáček, je to hodně uvažování a ladíš prostě desetinky vteřiny, aby si stačil na to. Když vezmu to cross country, tak to je naopak na tu vytrvalost. Člověk jede 2 hodiny, musí tankovat mezi tím, takže takové ty rychlotankovací kanistry se používají. Musí si umět rozvrhnout síly, hned se unavit v prvních 10 minutách. To mě docela bavilo, ten okruh už je delší, za to kolečko má 5 až 10 minut. A samotné enduro, to bych přirovnal klasickému rally v autech, kde jsou prostě měřené RZty a mezi tím jsou někde přejezdy. A já už jsem měl vlastně přichystáno jenom nohu na té šalterpáce, přesně na nějakém tom úhlu, v tom bodě, kde stačilo jenom zamáčknout, to chytlo, zaradítko a jelo se. No a takže ty starty mi na tom takto docela šly a vedle jsem vždycky viděl, nebo slyšel jsem, jak ty 4takty, jak to tam točí. Někdy to chytl hned ten 4tak, ten symetrický starterem, ale někdy to tam točíš a to nechce chytnout. Tak tohle ten 2 tady jako byl dobrý. No.